těšíme se na vaše kulturní typy v Českém rozhlase Brno. Na víkendové veselé vysílání. Tento víkend se můžete těšit po 14. hodině v na lamutí z rozhlasového archivu. A určitě si nenechte ujít životopisy. Po 15. hodině vás tentokrát čítá životopis Ondřeje Nového. Tak nezapomeňte, že hezké víkendové odpoledne prožijete s pořadem veselé i vážně. Víkendu začíná v sobotu. Tak jdeme za ním. Můžem. Kombajnem.